Ahoj a vítám další pokračování ze série Icarus. A dneska nás čeká další mise v workshopu, nic nového, takže dáme nový průzkum a Styx a vybrali jsme misi. Mám pocit, velká výška stavba, kde nás bude čekat postavit při zemi vyhlídkové věže, vnitřní část vyhlídkové věže a horní patra vyhlídkové věže. Suzerové, jak to bude vypadat? Nevím, na tohle se sama samozřejmě podíváte. Budeme to hrát na hard a jeden den na to máme, takže každopádně já se ještě vrátím pro nějakou výbavu, pro šipy a pustíme se do toho. Teď to můžeš pěkně zopakovat, to tvoje. Ne. Podívej se na něj na borůvku. Ještě tam nejsme. Ha! Ty kokos, no tak to zas bude. Braziery? Nevím, čo to je. Drevený ješci? To je v pohodě. Veš aspoň 7 pater, takže to potrebuješ beton. Braziery by mali byť tie fakle, také na zem, sa mi zdá. Mm-hmm. Kamra na biopalivo. Tu na výrobu textu. Plná sklenená stena. Zaujímavé. Hm. No a zatím, co nám tady srtíš, tak tím ho tady vítám. Dobrý deň. Deň dobrý pro severnější spoluobčany Slovenska. Tak, co ti se připojí za chvíli. Takže tak, no. A tady vidíte úkoly, co mám postavit. Běž jako prase. A my teďka běžíme kam? Ty už jsi zas doma, ty vole, to je v prdeli. Ne. Já jdem do té jaskyně. Do jaké jaskyně? No tak... Idem robiť, veď som nejaký ten roboš. No však hej. No. Takže, Brazieri, to budou brazilské kalhotky. Tomu dřevění ješci, nádrž naši vodu. Přízemí vyhlídko je, že to nechápu. Mohlo by aspoň napsat třeba místnost 4x4. Napájené za základní nástěnné světlo. Takže generátor. Kamna na biopalivo, stůl na výbole textilu. Hele, ono toho není těžký, podle mě. Ne, akurát to, tento to je těch 7 poschodí, no ty, bude třeba beton, že by to vydržalo. Ale ne. No podle mě, no, hej, tak, lebo... Tak co to chce, dobře, křemík, kámen. Ale však to není problém. Není. Však ty robíš, já kontroluju. Ne, já ťažím, ty budeš stávat. Ty budeš teraz architekt. Ano. Architekt Boženka. Takže počkej, já tady. Ty už jsi v té skyni? No, jsem tu při něj, hej. Jdeš aj ty, či... Tak... Jdu, ale já tady ještě... No, Gepardem, to bylo jsme si pokecaliny. Sice počkej, to kde teraz? Já jsem při jiné jaskyni, jak pozerám. A nevadí, aj tato je dobrá. Asi. Já jdu za tu, co zaznačil. Počkej. Počkej, oni jsou nad sebou? No já nevím, co se teraz děje, ale... Však je to hezký, ne? Mala by být. No. Hej, tu je jedna, dobrá. Aha, ty si šel presne tam, kde som išiel najprv ja, to nie je toto označené. Dobre, tak ideme tam, idem za tebou. Počkej, však ta byla označená tady. Nie, toto som označil, pozri, tu dole som dal označku. A my sme to až prešli obidvaja a dohora. Tu si dal až teďka. Hej. No poslouchej, a ta vyhlídková věža se musí asi postavit přesně tady na tom stejném místě, že? No v podstatě tam nemáš to označené na mapě, no. Titan berem nebo neberem titan? Budeme něco vůbec vyrábět nebo na to prdíme? Já nevím, tak já sbírám všetko.
Tak si jo, mají titán. A už jsem dostal prdu od satanistky piráně. No a budeme se teda vracet do té základy, nebo uděláme jak kdyby předsunutou základnu zde? Já jsem si tam dole nechal nějaké ty věci, takže určitě si po nich zběhnem a můžeme v podstatě... No jako máme tam toho poměrně dost, když se to tak jako vezme. Máš tam železo, máš tam měď, máš tam hodně surek. Alebo veš čo, můžeme to zrobit tam a v podstatě ty věci přinesieme tu do hora. A to je nápad. Základny. To je nápad. Přijde nám nosič, šerpa za chvilku. A šerpa soptík nám to odnosí. Takže. Plán zní jasně, postaví věž nahoře. Ale jsou tady ty jeskyně hezčí, jak ty v základní mapě. To se no to musí nechat. A to jsi ještě neviděl všetky. Právě. Tak třeba můžu udělat ještě základní oheň, co na to? Asi jo. Tak to já si myslím, že tam prostě fouknem během... Spacáky a takový. No co, jako... Když tam vyběhneme, postavíme a letíme zpátky, ne? A jdem do té druhé mise. Jo, dobrá. Takže teoreticky bychom mohli si vzít spacáky, začít stavět, vyspat tam a tak. A nebo to vezmeme a přespíme na vrchu, v tom skleněným. Tak já svoje spacák už mám. Tak já si taky vezmu svůj, no dobře. Ale, a oheň čo? Ohniště. Máme malinký, bude stačit, ne? Ježiš, kyslíček, dobře. Jo, to dělám dobře. Standardně. Jsem si dal plný fiašku, Ty a v naší krásné base, jak přes kopírák, ty jo, chajdej mi si. Tak malý ohniště mám taky hotový. Hasky dílo, samozřejmě zdravím tady i soptíka. Tady dorazil trošku později, ale máme připravené všechny věci na výstavu věže. Takže... Ahoj, ahoj. Přesně. Těžil za tím, co já jsem si zase odskočil. Dohnal jsem svůj minulu. Je to na mapě v tomhle místě. Šup. Takže. Já jako nejpomalejší samozřejmě, takže. Já už jsem tam byl. Pojď radši za náma, my ti ukážem kudy. Asi ne. Ber ho do kapsy. Jasné, počkej, jdeme si. Výborně, takže psa máme. Jsme kompletní. Už máme i hlídače, a už je za zadkem. Ne, nejde, tykel. Takže opatrně, spanete kluci? Ten ne, jak se to říká, slovenský ovčák. Počkej, tadyk. Tady jsou podlášky, co ty za bordel? S tadyma se střílel po haským předtím. Paj, to najdeš. Je to místo? Ne, to není ono. Ještě dál jsem byl. Ještě kousek. No, tak co nejvíc na skálu to, hrupněme. Počkej, a tím pádem my potřebujeme o 4 sloupy navíc, jestli jsi to uvědomil, protože ještě potřebuješ nultý základ, jak kdyby. Nulu, tak ten... Ty seš hlava. Neboj sa, všetko mám, len pozerám, že nedá sa to úplne na klej. Počkej, a co kecáš, fakt ne? To ten kruh to nedovolí. Počkej, však ja pôjdu sem a mapuj mne. Až spadnú, tak řekni, tady ten mistr by nechotil. Charlie Sheen. Ja bych to dal sem, hoši. Že by to zabralo pre istotu. Musíš na kraj. Tady by dal střed. Takže tam ideme? No, ty krásu, tak. No a tady někde udělej zbytku schody, kde bude stup do té místnosti. Můžeš. No nádhera. Tak tam rupnu stěny. Chceš to zpředu? Pozri, tak pěkně. Tady vepředu. A nádhera. A teraz pozeraj. Proč vyrobil zali schody takový krásný, leštěný.
Tak počkej. Tak tím pádem jsem... Je to lepší od dřeva, asi jo. Krásná podlážka. Začneme frkat teda stěny. Já ty rovnou rupnu dveře, abych nezapomněl, kde je vstup. Jo, počkej, já, dobře, znova, zpátky na stromy, ty. Tak dáme Geronimo ještě. Jak se to zvedá? Takhle, no, takhle, tedep, tap, tap, tap. Hele, skleněný dveře nejdou umístit, jdou. Nádhera. Když už prosklený, tak všecko. Nakonec bude bálo schodů dřevěných, tyjo. Hoši, já jsem to blbě spočítal. Ne, však tady na vrchu je dřeva dost. Tak uděláme. Pojď rozobrat. Ne, možná jsem dobře spočítal, krátku. Já jsem jenom tak trošku zmaten. Jenomže oni nejdu dát do prostředka. Půjdou, hoši, já to vyzraju. Tohle zatím dám bokem. Dám si sem ty dřevěné podlážky. Asi jich nemáš víc, že? Těch dřevěných podlážek. Ne, iba dáme snapné, tyjo. Jo, já mám svědy. O, dřevěné schody jsem ještě možná i neviděl ještě. Škoda, že nejde ještě zaklepat na ty dveře dny. Celkom dobře vyzerají. Akorát nevím, jak to budu stavit dál ty stěny, tyjo, tam asi jim nešáhnu. Tak, s baštěnou. No, nějak to bude muset. Ze schodu by to mohlo jít. Když tak chceš nějaký stěny, nebo ty vlastní sloupy. No, makaj, makaj. Já bych hrál vždycky, no. Zatím toto můžeš soptík ty světla dávat, lebo ty světla může být všade, ne? Podel schodu. Generátor by dal dolů kamkoliv. A generátor může být hoci kde tiež, ne? Tam na spodok. To necháme pod schodama asi, no, přesně tam. Nevím, na každý druhý zase moc. Zabradli. Ty světla. Zrada. Husky říkal, že tam jde všichni zabradli a nejde. To zabradli, že nejde na ty schody. No, však dá se šikmy. Kde, čo? Rovný, šikmy. Ale však podrž Erko a daj šikmy. Vyhoď mi jich. No mi to nešlo, já jsem fakt na to klikal a jak blbec a nešlo to. A kdokoliv do toho uvidí, to potvrdí. Však proto ti tady máme. Len to nevíš. Ještě tu máme, tak to vyrobit, nachystat, přichystat, já přijdu, postavím, odcházím, znáš to. Klasika. Kolik máme pater, když jsme do toho? Toto je pátý nebo šestý? A sedmý je teda, sedmý bude finální, nebo sedmý dáme jako osmý finální? To je... Pilier... No to nevím, jako to má být. Počkej. Sedm pater. Protože jde o to... Alespoň 7, takže můžeš mít 7 a více. Že toto by bylo tím pádem poslední poslední vezme, no. Betonová stěna. A pak už by byla teda ta prosklená výhlídka, pokud to dobře chápu. No tak... Takže no, tohle vezmu. Uvidíme. Já jsem ještě otočnul. Takhle. Teďka. Takhle. Něco pipl. Jo. Už? Kde je ten zábradlář? 7 pater máme. Pipl, že máme 7 pater. A ty šikmy sloupy, ale bys musel dát pod ty podlahy už teďka.
Snažíš se ti splnit tvé přání. Vždycky do rohu a zišik má ven, jak kdyby, víš? Jestli jsi schopný to tam nasoukat. Vždycky. Máme postaveno blazery. Dřevěné ježci. Počkej, já jdu dolů tím pádem. To má být venku umístěný, že? Předpokládám. Ti ježci. Tak počkej, já to zkusím. Mohlo by být třeba... Mohlo by být, no. Počkej, když dám ježka, tak to počítá. Dobře, to, jo? Čo to chceš od mě teraz? Vlastně jak máš roh té budovy v tom 6. patře, že bys dal vždycky jak kdyby doleva a doprava a šikmej trám, aby ty podlahy vlastně jak tam teďka dávám. Tam jak kdyby na tom leželi, chápeš to? Hej, mě nejde dneska umisťovat věci, ty vole. Hej, asi hej. Hej, fakt. Co to dělá dneska? Až tak? Nepříjemné. A už mi to chytalo do ryti. Počkej, z té strany to dal. 7, 8, 9, 10, 11. Já si myslím, že bys to dal jak kdyby do spodu. No tu zvonku, ne? Jak jsi to dal, ale opatrníš, jako podpěru. No, no, tam jak zbíl, tak v tom to dej nahoru směrem. Ne, blbost. A zo spodu. Od spodku té podlážky nahoru ze šikma. A do každého rohu vlastně a na tom budou ležet ty podlážky. Vím, jako myslíš už. Jestli něco na nás zaútočí ještě, tak jsme se tak řeti. Protože nemáme co zbraně. Vlastně myslím, že ale můžeme, možná bude. Můžeme tam někoho přeposlat před nás. Jako návnadu. Já? Když si pro ně přijdeš, jak tě dám. Má někdo ten kabel elektrický? Já tě nevidím. Fakt? Já se dívám do země, víš? No to nejde tebe. Prostě položit. No. Ty ježci, to musí být úplně asi na rovné ploše, protože na šikmě to nejde. No, počkej, položím báčky, jestli se mi to podaří. Přesně tak jsem to chtěl. Pojď se pozeči, tak to si to chcel. Na, ty máš tady dufám, toto, jo? Dufám, že už to je OK takto. A že nebudeš... Co to chtěl dál? Ale další hotovo. Venku, ty, kolik to chtěl venku těch blazů? Tam píše. 4. Tak 2 a 4. 2 nebo 4? 2 a 4. No, 2 máš mít jednou dole a 4 asi nahoře. Dobrý, máme. Nebo opačně. Přízemí 4, tak nahoře asi 2. Páječně, hoši. Jo, tak ses to představil. Skvělá práce. No a teďka vlastně do každého rohu, na každý sloup. Ty to tam jsi schopný dát i přes ty podlahy, že? Ale treba to rýchlo zavrieť, lebo burka rozdrbe to té vnútorné strany a aj svetla. Takže rýchlo to zavrieť aspoň na burku. Dobrá. Uzavíra. Ty vole, chce mi. Tím prejde burka. Ještě jedny dveře další, ale potřeba si udělat tady. Já ty jsem zapomněl. Máte někdo dřevo? Na dřevěný dveře aspoň. Něco málo možná.
Podívám se, kolik mám. Bude, no, ale tak říkal jsi rychle zadělat, tak já teďka rychle zadělávám. A bude to dookola toto drevené? Jak se... Hehehe. 49 dřeva. A vstup bych právě udělal až tady v rohu někde, z druhé strany, jak kdyby, víš, to ochozu. Tak. Provizorně můžeme dát zatím sem, než přejde bouřka a... Nebo máme odchod zotovej? Mě došly podlášky. Kamaráde. Jeden, dva, tři podlášky nám chybí. Já bočka, já budu mět, já rozbiju ty kameny stěny, ty už nepotřebujeme. Nemám drevo. Já mám jednu. Já nemám akorát vlákno, jinak bych měl materiál. Počkej, sice já mám to drevené somariny, jich rozoberem. A teď, tady chybí ty dveře dole, ještě nedělat. Akorát můžu, musím nechat ve měst, co? Dobré, už. Zatím půjdeme. Obyčejný, pak tam ještě dáme skleněný. Obyčejný. Už něco křupe, někde. Nádhera. A dokola zabrali, dává, ať nespadnu. Dávám, jo? Je o mě hlavně, že? Ty, a tady to krásně hoří. Teď jenom ty světlo, jestli mám zkusit něco vytáhnout nahoru, což je zbytečný asi, co? Já jsem zapomněl ještě na jednu věc dole. Ty, a začíná mi to ale těžce lagovat. Nevím, čím to je. Asky, kolik máš ještě těch zábradlí u sebe? Tak. No, tak to mi jde dokola. 15. Tak skočíme dolů natěžit, ještě to není problém. Akorát ty světla musím nechat ve mně, že to je to nejhorší, no. Ještě bude třeba bod číslo 6 jedna. Zabradli. Ty ho by se nevzali no, žádný palivo, já jdu na dřevo ještě natěžit. Dřevo. Jaký palivo myslíš? To natěžíme, už jsme takový potřebovali šichen, no. Tak já si to tady rozdělím. Když máme tu tmu, tak využijem těch toho zapálení, ne? Tady teda aspoň osvětlíme. A dáš tam palivo? Napájené, tohle to je napájený. Jo jo, jenom kontroluji, že zase nepočítají všechny, víš. Tady taky běží. Tady taky vypadá, že běží. No nádhera, hoši, to je krása. Kdo to stavil? Běží. No jo, teď mi nebude pršet na dveře, hoši. Vy mi to záviděli, že já tady budu bydlet. Vy máte dole ten shelter? No špica, to je pecka. No, to je to i napojený, jo. Je, ty děláš vždycky rozvod u světla, nebo jak to děláš? Udělal jsem, ale se tady ty nechtějí chytit. Tady ty dvě. Nesvítí ti horní řada. Pane elektrikář. Tady může i běžet, bych se bál normálně, že spadnu. Je no tady mi zabrali, já spadnu a zabiju se. Ty krás. Jdu to zkontrolovat zevnitř. Ej, to vypadá hoši, ale famózně teďka večer.
Tady to někde musí teda být v prdelí. Tady asi. Tak. Postavíme další věci, co je potřeba. Tak. Tak, kuchyň bude s výhledem na kanion. Znal tak ty blbě ty dveře. A jo, takže to vzalo skleněnou střechu jako podlahu. Rovná skleněná střecha, rovná se skleněná podlaha. Výborně. Dva blazery. Jak se to jmenuje? Brazier. Brazilské kalhotky. Je to poslední světlo, nechci vzít, takže ještě jednou. Hej, bere ten brazír jako světlo nebo jako ohniště na spaní? To ohniště. Teoreticky už tam je dřevo snad, jo. Ne, ale mám tu postel. Má někdo z vás ještě nějakou šiknou střechu? A, dobře, už netřeba. Už jsem vylězl. Vždyť ti nesvítí 8. Tady to poslední světlo se mi nechce napojit, svině jedna. Ale mě tady neukazuje, že nesvítí. Ty jsi udělal víc, nebo co? Teď už jenom jedno. Jedna, dvě, tři, čtyři světla mi to ukazuje, že nesvítí. Jako, ano, jedno, teď že v tom popisku, ale čtyři světla na stěně nesvítí. Já mám jenom jedno. Toto nesvítí. Takhle. Nech svítit. Energie máme víc než jiný stát teďka v Evropě. To svítilo. A tady to světlo nechce jít na kurně. Oši. Za mě spokojenost. Zkus si napojit znova. Takže máme hotovo. Mission complete. Už konečně. A podívej, počkej, já to... já už to tady vidím. Takže vyspíme. Jako tady by byla... jako kdyby to nebyla taková tma, tak by to byla já pěkná náhledovka. Já taky musíme se vyspat. Bych řekl. No ne, jakože to vypadá dobře v noci, víš? Tak se pojď vyspat, asi ne. Tak ty blazy jsme mohli dát před ty kříže, když už jsme u toho. Zase ty kříže. Počkej. Zase ty kříže, Danny. Jméně Otca i Syna i Ducha Svatého. Ne. Jenom tady provokuje. Ne, vydrž. A to je taky pěkná fotka, očky. No ale to jako... Dobře, jdeme spáči, čo? Ještě chci tady trošičku upravit. Já už to ještě pochotíš, hej? A vypadá to špatně. Ten okno, kdyby byl ještě skleněný, tak by šlo vidět, jak to svítí na vrchu. S tím měsícem. Ty, jako myslíš, že by to na náhledovku šlo, jako v tak ve tmě? Lezeš tu? Je tu? Počkej. Zleva, zprava, jak na oslavě. Počkej. Výborně. Tak vystanu kouty klidně, ale to nejde. Chceme ještě projít znova. Já čekám už nahoru jako. Nevyspat? Nebo až potom? Zakratil jsem ti to.
A světla svítí, všechny, dobrý. Akorát to poslední dělal problémy. Bardzo šumné, bardzo. Tam, kde chybí zabradlí. A kde tu je vchod? Na druhé straně, až myslím. Aha. Chvilku, až se kouknu ve tmě, jak to vypadá i ten, skoro země. Dívej na ten mlhový opar, jako tam. Já myslím, modrý že dobře. Měsíc, nebo co to je. Vypadá pěkně tady to, co? Ale jako až z toho skleněného podlahu to vypadá dobře, jak to vidíte. Ten vypadá hezky, no. Takže zavřem. Jo. Tak pojď ale nestabilně, a je to tak puká. Umře všichni tři. Jornima! No, zatím jako když do toho dáš ránu, tak to nejdobrý. Zatím drží, člověče. Dobrý, jdem přespat. Není campfire, nebere to jako campfire. To on dělá schválně. Tak, oslavené spí dneska uprostřed. Dobrý, vydržte chvilku, kuci. Hned to postavíme. Takže dáme před nás a doprostřed, počkej, tady dáme před co nás. Co zase děláš za fotky, ty prase? Počkej, tak dostaň ležet. Počkej, doprostřed. Paráda. Víš, jak tohle cílání. Hážem po těbe drevo. Uh-huh. A zapálíš ho ještě, že, teďka? Tak by ti bylo teplejšie. Já se musím dožernout. Uh-huh. Nádherné. Krásné. Jo, vypadá to zajímavě, no. já už jsem tady dávno spál. Tak co jdem? Jo, ty sbíráš to dřevo ještě. Pan strom. Tak, ležíme. Ty neležíš, Husky, ty tady stojíš u toho postele. To neleží. Udo asi Alby. Já ležím. Už dobrý. Čekej. Neklam. Klamar. Hej, a to vypadá dobře. Jestli to ještě vysvětíme ze spoda. Nebo takhle ještě raní z boku. Za mě spokojenost. Jo, tak zabrali jsme. Zabrali jsme. Hehe. V podstatě 4 hodiny. Zabrali jsme, no. No to je, ale masáž se taky počítá. Ty jsi zamakal teda na toto, na masáži. Tak, já se připravím. Tup, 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 tup. Já si teď dělám taky nějaký ještě obrázky, než půjdu dolů, tak zavřem. To je docela škoda i opouštět teďka, co? A myslíš, že na hledovku necháme tu noční? Nebudeme jako to bude vyzerat dola. Já denní. Už běžím. Uděj si i tu. Já už jsem odešel, takže. Tak. Jo, a ještě jste chtěli vidět. Nastavení moje, jako stojí to za hovno, ale grafika je zhruba takhle. Tup, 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 tup. Musíte si to projít, zkontrolovat. Prej to mám na hovno, říká Lasky, ale má to stejně, takže to máme na hovno oba dva. No ale říkáš, že nastavím stejný. Nemám to na stejně. Ještě mi napadlo, počkej, a není to metoda no nie, stínování filtrů, to PCF, no, nebo PCSS? Tětěně, bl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 
stínu, je to úplně to, kde to nad těma je? Grafikama nastavení. Aha. A to je všechno z grafiky. No ale nad tím, je teda stínování filtru, máš... Nevím, tak já mám to DLSko zapnuté, takže... To já to mám taky vypnuto, ale nad tím je metoda stínování filtru. Já mám snad vypnutý to DLS. Metoda? No veď to vidím, hej, to, ale tam je napísané, že keď používáš DLSS, mal by si to mať v tom, ne? PCF.
No a já mám právě PCF, jestli to nemůže být ještě ono, to vykreslování grafiky. Ne, já mám PCSS. Ne, funkci nemyslím si. PCF no, lze použít ke zmírnění. Ono záleží asi od toho, že či máš to DLSS zapnuté. Nevím, kašlu na to. To je moje nastavení grafiky. No a my tady máme hotovo, takže my se vracíme domů. Každopádně pro dnešek je to vše. Z naší, to vypadá jak mlýn, ale hoši tady z dálky. Větrný. Jo, kdo to koupí? Ale ještě by si to mohl nabídnout prodeji, člověče. Přesně, tyjo, tolik práce mi to stalo. Když už se stěhuješ, tak si můžu dát někomu na výběr. Ještě se na to, ale můžeme se na to kouknout ve spodku, teda, jak říkali kucí. Vyšší cenu. Bereme vyšší. No, proč bys to neviděl? Zkusíme si to, uvidíme, no. Ale mlha opadne za chvilku. Protože budem nízko pod skalou. Však asky ten už bez tak odlita. Jo, už jsem taky skoro dole. Ten je vždycky rychle jak... Jo, a vem ty exotiky teda aspoň k sobě. Ten zbytek. Jo. A já mám u sebe všechno teda. Já můžu letět teoreticky. Hej, mám jich. Ale ještě, hej, víš, kdo to bude vidět? Z toho místa, jak máme raketu. Máme medvídek, já ho zkusím. Tam by to vidět mohlo jít. No. I brzo ráno, tyjo, taky neotravuj ho tak ráno. Ještě medvídek spinká, no, vidíte to, kluci. Tyjo, jenom já mám hlad. Mě si bole hlavku, dá. Zapomněl jíst. Ustaj, kdo ke bule. Nic, tak já běžím k lodi a schválně se podívám ještě od lodi, jestli tam já je... Já jsem najet nahoře. Já jsem trochu zajíce. Něco vidět. No, říkám hlasky, ten už je u lodi, ten nečeká, ten letí. Spěšně... To by to letí do koší zrychlit, že? Tak já mám lidiku. Za chvilku vás odpoví, hej? No jasně, však mě už za chvilku o 2 minuty mi letí, no. Musím to stihnout. Ty tam někdo umřel. A já jsem to nebyl. Takže potom se napojte a dokončíte misiu. Tyba, po té skále jsem dávili z Dorici. To bylo asi jenom jelen. Husky, poznáš Jura Brmbalíka? Hej, Juro je. Ne. Ale určitě to musí být vtipný člověk. No, vidět to s tadyma ne, trošku, ale jako... Já? Albi, ale vidno, že jsi streamer. Máš různé výhody, máš například 2 body. Jo? Ne. To na mape. Jo? Pozri na F9 a pozri na G10. F9? Vlastně na F10. Máš F9 body, vůbec bod žádný nemám. Jo, červený, jo, protože jsem se přihlásil znova, to ti zůstane, to nám dělá i ze septíkem a zůstává to zazmů třeba, že? Ale vím, že to dělalo, že tam ti zůstanou, já že když se přihlásíš, tak tam ten původní bod zůstane, když si ho neoznačíš a dostaneš novou barvu. Tak kluci, docela jste mi dali teďka na to. Ty, bacha, teďka to softík budeš vysvětlit. Udělat si blbosti všechno. Postavit si baráky. Ale... Ne, Husky to vysvětlí, tak. Čím zase? No ale na co mu řekni, jestli má počkat? Jaj, že počkaj si ještě. Tak mají urobit ten otvorený svět, kde budeš mít ty misie v té jedné mapě a ty bejska ti ostane. S tím, že budeš moct vzlietávat aj hore a naspäť, s tím, že všetko tam budeš mať. Jo, to bude úplně jiná rej, že tyjo, jako mám barvičku, já jsem si to označil po svojí loď. Tam sa vyblazníme, no. Já nejdu tam loď. A podľa mňa by to mohli aj nahradiť rovno aj tými základňami. Dobrý, každopádně pro dnešek do 16 se nám to líbilo. Já se loučím tady s klukama. Davy. No a u další pokračování z Ikarusu se budu těšit, ahoj. Ahoj, Jasky. Do vidzenia. Ty vole, jak teda je moje loď? Ahoj. No ale tady žádná loď nestojí. Jako vždycky. Tu, kterou máš označenou.
to tam vidno na mapě. Chyba svoju vidíš. Tak toto bude teda tím pádem moje loď. A potom máš smolu. Já to bude vná. Já to ještě vraždím cestou. Když tak poletím v cizí.